Zdravím vás, rýbary, tak dneska jsme se znova vybrali do lesa s kamarádem, iba my dva, že to zkusíme. Máme 21.9. sobota. Už někteří včera sdílali příspěvky, že těch rýbů moc není, že je víc rýbarů jak rýbů, tak uvidíme, co to poví, tak nám držte palce. Presun na další dubáčkové místo, cca kilometr. A zase se nám zadarilo, tentokrát jich je asi 10, tak jdeme na to. A konečně i větší. Tu máme trojku, pěknou. Byla štýrka, jeden byl malý. Nebudem komentovat, teda keď se trhá, by vám ničil zážitek. O, to je farba, toto. Hned vedla další. Tu už máme asi 4 a 5 pokope. Je tam malý, zle se to vybírá. Ale to nás samozřejmě neodradí. Dobře, ještě jsme tu mali. Tady, tak tento je nejkrásnější ze všech podle mě. Ta farba je úplně neuvěřitelná, je ta síťka. Takže je to prostě parád. Tak jsme se posunuli na dubáčkové místa. Docela se nám zadarilo, kde jsme byli před dvoma dňama. Sa znova obnovili, takže stačí fakt těch 48 hodin, co stále vyprávám a některý mi to prostě neverá. No a máme tu takovou skupinku, tak jdeme po nich. A teď nám pukel. Máme dvojičky pěkné. Harava. No tu máme další dvoch vešáků. To je super. Dneska jsme s kamarádem. Mamu jsem nechal doma. Nemusí být všade. Ale ne, dneska nemohla prostě. Tak, ten je pekný. Zatad máme takto. Nejsme tu až nějak dlouho, ale hrýbarů je tu fakt veľa teda. O, majo, tu jde další oce. Hen. Takto na kolenách kecem, tak většinu to zbadám až. O, super. Určitě jich tu bude více, takže jdeme pohledat a uvidíme. Takže jsme to ukončili, zopakujeme si ten dátum, keby náhodou nám někdo neveril, 21.9.2019 a jsme v Senici. Jak jsem už říkal, ráno jsme se vybrali hodně skoro, ještě byla tma, takže se nemohla i natáčet hned ze začátku, až neskôr, keď bylo světlo. A hledali jsme ty hryby za zapnutou baterku na mobily. Pro někoho možno choré, ale pro nás velká zábava, protože se nám podarili najít dubáky s těma baterkama, byla to fakt sranda, doporučujem takovou zábavku. No a nakonec teda to dopadlo takto. Dubáky sú, stále idú, aj sa tlačia nové. Zase nejsú očistené, pretože nemáme na to čas. Pár kozáku sa našlo, dubových. A ty dubáčky, aj malé, veľké, nejaké ty bedle. Takže sme spokojní a stále to ide.